23. ročník mezinárodní soutěže studentek středních škol Miss Serenata 2015, tentokrát na téma Retro Miss, se uskutečnil začátkem dubna v kulturním domě Leoše Janáčka. 12 finalistek z České republiky, Slovenska a Polska se představilo zaplněnému sálu i soutěžní porotě celkem ve 4 různých disciplínách. Počínaje přehlídkou nových kolekcí módních návrhářů či prezentací nádherných dobových modelů přes 6 zajímavě stvárněných a pojatých mini příběhů až po tradiční diváky oblíbenou promenádu dívek v plavkách. Moderátor večera herec Jan Čenský uvedl kromě finalistek také řadu hostů, kteří svými vystoupeními zpříjemnili slavnostní večer, jako například Leona Machálková, Felix Slováček, Vladimír Hron, naživo hrající kapela Blue Star Václava Marka či klavírista Vlastík Šmída, anebo Zdeněk Chlopčík, Michaela Gatěková a Jakub Mazůch. Uděleno bylo celkem 6 titulů. Miss Reneta Internet 2015 získala Diana Kužmová z Čadce. Miss Reneta Foto se stala Sarah Karolíová z Plzně. Titul s přívlastkem Miss Reneta Publikum si odnesla Renáta Pavlíková z Bruntálu, která se současně stala také druhou vicemis. Stejně tak si pro druhý titul, tentokrát titul první vicemis, přišla plzeňská Sarah Karolíová. A celkovou vítězkou, pyšnící se šerpou, korunkou a titulem Miss Reneta 2015 Retro Miss, se stala Nikola Uhlířová z Frýdku Místku.